Vy to všeho taky. Malý Mission clock is running. Go, go, go! Loading bay is open. Deployment ready. Maneuvering on mission deployment path. Ale nie sme jediní, kto tam je, tu sme mŕtvi, vole. Kde ne? Hochu, tak tam je tak 20 lidí. Proč zas na té střeše nic není? Proč já sem padám do piče? To vidím, co pěle. Já už se odležím, vole. Geniální nápad, vole, padat sem. Musíš hnedka střílet, no. Hnedka střílel. Kurva, no kill. It's just you and me. Fight for the win. To zombie ko nebude mít na podání. Ale říct se mi měl střílel. Proč máš pěstí? Protože nemám, vole, náboje. Jsi ho tři hápečka už. To je na přepně, na chuť na poslední a vidíš, jak tam kule drásající svobojte zombíka. To je na YouTube, ale to se podívám, ale. Kule, to je, to je. Trochu zombík k němu na ně nemohl dojít, tak už plašil to tam. Půl a půl. To je netka, no.